Dobré ráno, den číslo 75, je pondělí 22. května. Teďka aktuálně půl pátý ráno. My jsme hodinu a tři čtvrtě na trailu, no skoro dvě hodiny na trailu. Ale dneska to jde o poznání líp než včera, i když je to poslední možná míli a půl, jinak jsme se bořili stejně, což bylo dost otravný, klasicky. Možná tomu pomohla včerejší bouřka, že to je takový od toho deště zamrzlý. Nicméně my spěcháme někam tímto směrem k Pinchot Passu a doufáme, že to zvládneme do 7 hodin být na lže a pak dolů. Takže to je začátek dne, opět v noci. Je čtvrt na šest, už začíná být i vidět, což je fajn. A my jsme tady potkali Alexe ve stanu s lyžema, který mu vždycky závidíme, když jdeme někam dolů. A čekáme na něj, aby jsme šli nahoru ve třech. Pinchot Pass je někde tady, takže už to máme v uvozovkách jeden kousek. A těšíme se, až budeme nahoře a pak zase dole. Alex říkal, že tahle lavinka spadla včera. Tak jo, přejdeme tady ty lavinky, které nevím, z jakého dne jsou. A pak to jde, tady to asi nebude vidět, ale jde to takhle nahoru. Zajímavá cesta. Píšo pes z Dolan. Ramona s Alexem jsou za mnou. Tak zase o kus dál. Tady to nekončí. Tady to je free ride v Sierře. Yes. To je pořádný údolí. Vodinda. Tady vidíte,
jak dopadají všechny ty narozeninové balonky, které jsou naplněny heliem a vypustíte je do vzduchu. Takže buď nakupovat, anebo dávat pozor, ať to nevyletí do vzduchu. My to teď vezmeme a vyhodíme ve městě. Slyšeli jsme tady k tomu potůčku, co není úplně potůček. A naštěstí, jak je tále Alex, tak tam by měl být sněžný most, stále funkční. Je 9:30 a my už máme za sebou plus nebo minus, nevím přesně, 10 mil. Dáváme si oběd, i když je 9:30, ale my už jsme na trailu poměrně nějakou dobu. Vylilo se mi kafe, nevadí. A tady připravuju, rozehřívám Nutellu na desert, který uvařím v jetboilu a to bude krupicová kaše s Nutellou a s kafem. Takže teď mám tuňáka a všechno ostatní uvnitř. A pak si dáme desertík, no. A pak vyrazíme na kopec. Je skoro 11:30 a my jsme asi půl hodinku zpátky na trailu. Nakonec jsme u řeky zůstali 2 hodiny, kdy jsme si dali takovou snídaní i oběd a byla to docela příjemná zastávka, akorát já jsem tam zůstal akorát úplně unavený. Nicméně teď je to zase dobrý po krupicový kaši s Nutellou a s kafem, tak to mě docela pumplo. Jinak teďka následujeme stopy Alexovo od lyží a máme to asi 3,5 míle na místo, kde dneska budeme kempovat. Já doufám, že tam dorazíme tak kolem 13. hodiny. A dobrý je to, že tady to místo je pouze asi 2 míle nebo necelý 2 míle pod vrcholem Medr Passu. Oh, takže to nás bude čekat zítra ráno. Jinak teď mám před sebou trail blazerku, která mi tvoří trail. Takže mně se chodí extrémně pohodlně. Oh, na podmínky, které tady panují samozřejmě. Ale předtím jsem tvořil, no, prorážel trail já. Za chvíli se zase vyměníme, aby jsme šetřili síly a točíme to. Takže 3,5 míle a pro dnešek šmitec. Tohle to je opravdu dost náročný. Žádný stopy a co krok to propad 15 až 20 čísel. No a nezbývá nic jiného než jít dál. Ale se sluší ponožky, boty, gaitry. Tady větrám spacák. A dneska, protože ráno jsem měl vodu v Berkenu a nateklo to i do tortil, tak suším tortily. Jo, a ještě CV, což jsou mořský časy. Takže to je nový styl tady. Je 15 hodin a my už tady tak hodinu sedíme, vaříme a odpočíváme. Ukážu vám, co jsme uvařili. Ramona měla něco velmi podobného, ale už to snědla. Já, jakož jsem pomalej, tak mi všechno trvá díl. Ale koukněte na to. Tady to je základ
je kupovaná polívka Fo. Mám ji asi někde tady ve feedbacku, ještě nějakou možná, nebo už asi ne. S nějakým kořením a je tam přidan, vlastně základ je orestovaný česnek na olivovém oleji. Od Ramony jsem dostal sušený rajčata, to je tam přidan, pak slanina, to všechno orestované dohromady, pak zalitý vodou, přidan nudle, koření. Tady máme sušený houby do toho, pak mořský řasy, cashew ořechy a ještě jsem tady měl někde, jo, a co to je, kokos, tak ten v tom je, a burákový máslo trochu, chili a tu nějak, bez příchutě, je to úplně úžasný, super jídlo. Takže žádný blafy, myslím si, že tady to, za tady to by se nemusel stydět nějaký kuchař. Takže je to paráda. A ještě s takovýhlema výhledama, kde to máme. Tomu říkám outdoorová kuchyně. Paráda. Takže, jako obvykle, jde to sežrat. Už se nám blíží další bouřka, třetí den v řadě, tak máme tak 3/4 hodinky odhadu. A na další straně to vypadá podobně. Ale dohnali nás lidi z druhé skupiny. Tak tady tak chillujeme všichni. Někdo kempuje téhle nahoře. A téhle kempuje Artur ještě. Je 6:45 a já už ležím v posteli. I když zpět ještě nejdu, až tak za 3/4 hodinky, ještě si poslechnu nějakou muziku. Do spacáku jsem si dal pytel se sněhem a doufám, že se za tu dobu aspoň trošku rozpustí, budu mít trochu vody, protože tady žádná není a zítra pravděpodobně nebude až do té doby, než se jde někam dolů z Medrpassu. Na Medrpass to máme zítra 2,4 mil, myslím. A pak asi 12 mil dolů do Bishopassu, ze kterého bychom měli opustit PCT a jít na Bishop Trail, který by nás měl dovést až k silnici, která vede zpátky do Bishopu, kam pak budeme mít namířeno. A co se týká dneška, tak jsme ušli 10,5 mil. Takže docela dobrý, si myslím. A ta bouřka, která se k nám hnala, tak ta se nám nakonec vyhla, což je fajn. To mám radost. Tak jo, já si jdu zalézt, něco si poslechnu, za 3/4 hodinky zavřu oči a zase zítra. Tak na viděnou.